Sponzorem dnešního Easycastu je tropické velo. Tropic Breeze. Víte, jakože pochopili... Je podle mě na ten případ toho švýcarského síru i to, co se stalo na natáčení toho snímku, kde byl Alec Baldwin, jak tam zastřelil tu kameramanku. Jaký je tvůj názor na to? Budu říkat teda jenom svůj subjektivní názor dopravy, protože to nevím, samozřejmě nebyl jsem tam, ale myslím si, že to bylo pochybení špatně vybraného štábu a šetření peněz, si myslím. Z toho, co nějak tak se doslýcháme a to, co naši kluci zbrojíři se přes kontakty jako dozvěděli od zbrojířů tam a přes, ale je to zase předána informace jako přes spoustu lidí. Takže je to fakt jenom názor, který si dokážu sám představit z té pozice toho, že někdy bývám už v té pozici toho jako šéfa a toho supervisora tý, jako bezpečnosti, tak myslím si, že to doopravdy mohlo být. A děje se to vlastně i na projektech, který jsem jako zažil, že vlastně protože šetříme, že není čas, protože nemůžeme mít takovýhle prostě sklo, který by byl bezpečnější, aby jsme tím jako mohli propadnout, ale použije se normální místo toho, aby to bylo sklo, který se rozstřelí a kluci z pešláci ho rozstřelí a pak ten člověk těsně předtím propadá už vlastně ničím, tak se tam dá reální sklo a když se někdo najednou zastaví, jak se pořeže, tak to bude něco takovýhle, že tam prostě zavolali zbrojíře, který asi nebyl zkušený, neohlídal to, údajně tam měli reální střelný, nebo ty střelné zbraně jsou reální, ale prostě zaměnili prostě náboje, které měly být blank a nebyly, tak něco takového si dokážu představit, že to Marko, bylo. Jak je možný, že na natáčení se vůbec vyskytuje ostrý náboj? No. To je takový přece úplně fucking zbytečný hazard. Může se stát, absolutně, že někde krabička doběhne nějaký, nevím, stážista, někdo, kdo tam prostě dělá toho runnera, víš, jasne, tak to prostě posune někam dál, někdo to, víš, a pak už chápu, že ten souběh těch událostí už tak jako se nešťastně vyvine. Jak je možný, že tam je prostě ostrý náboj? Absolutně to nechápu, jako sám to, co se vypráví o tom, je, že opravdu oni tam vlastně jako v krátké chvíli si jako tamhle stříleli do plechovek nebo do něčeho reálnýma nábojema tím, že tam asi použili zbraně, které, a to je to, co si dokážu, a zase jenom si to představuju, jo, nevím to doopravdy, není to, nechci tady jako šířit nějaký fámy, ale dokážu si představit, že v rámci šetření v Americe a v Mexiku, kde ten kvér má fakt doopravdy každý, teďka, že to je úplně něco jiného než u nás, řekli, dobrý, poberte, co máte doma, doneste to, my vezmeme náboje a fajn, poskládáme to z toho, protože tady potřebujeme hrozně moc kvérů a chceme šetřit a nechceme pronajímat specifický zbraně od nějaké společnosti, ale prostě vemte, co tady je, nám to je jedno. A vlastně to člověk přitáhl asi tam někdo i prostě s nějakýma normálníma nábojema a prostě to zaměnilo. Jako nic jiného mě nenapadá, i když je to úplně padlý na hlavu a říkáš si, že to přece není možný, to přece někdo není tak hloupej, že by něco takovýhle udělal, tak očividně vlastně je. Očividně někdo něco takovýhle musel prostě udělat. No. Takže i na takových filmech, kde máš herce, hollywoodský herce, se může stát, že někdo škrtá ten budget do té míry, že tam není dost lidí, který to kontrolujou, nebo že se na to nevezme specializovaná firma. Nebo že nejsou tak, přesně, nejsou takový profíci ty lidi, kteří by to ohlídali celý, ale že šetříme. A není to jenom tím, jako já nechci to jenom teďka svázdět na peníze, jo, ale může to být přesně jedna část, jedna ta dírka v tom mentálu, ten dílek toho pucle, který prostě pak způsobí to, co se stalo. Na koho to padne? Na toho zbrojíře? Jako co já vím, co se zatím děli jako nějaký průšvihy, kdy opravdu někdo byl jako fatálně zraněn, buď to zásadně zraněný, nebo fatální průšvih tam byl, tak většinou to jde na hlavu producenta hlavního, režiséra a kaskadérského koordinátora, pokud jsou to věci, u kterých by měly být tyhle. Tam je nějaká hmotná jako odpovědnost? Obojí. Už jako viděl jsem, nebo slyšel, četl jsem o soudních řízeních, kdy ty lidi buď jako šli doopravdy někdo jako bručet v vozovkách, znášel do vězení, anebo tam byly jako velký hmotný vyrovnání potom, no, nějaký podmínky. A doopravdy to je vlastně to, co je jako ta hlavní berná mince, kdy někdy se dostáváme tak, jak jsme se zpátky, se jenom vracím k tomu, jako kdy ten herec si to chce dělat, ale přitom je to riskantní. Tak si řeknu, ne, já to budu dělat. A my řekneme, ne, nemůžeš to dělat. A řeknu, ne, já to chci dělat, já jsem hlavní herec. A nakonec to skončí, takže si už jsem jednou, třeba konkrétně já sám jednou jsem v té situaci byl, kdy jsem fakt řekl, v pohodě, já to chápu, ale já jsem ten, který píše ten risk assessment, to znamená to, co podepisuje pojišťovna, na co pak platí pojistka a tak dál. A já jsem ten, který za to může pak pikat nějakým způsobem, ne ty, krom toho zdraví. A tak prostě zavolám hlavního producenta, zavolám režiséra, tak si řekneme a pojďme. Pěkně ho napráskáš. No, tak ono se to pak, když se to jako začne řešit takhle jako samozřejmě mezi všema. A
a vlastně ten producent pak řekne, hele ne, prostě je to tak, on půjde bručet, já půjdu bručet, ty my tři půjdeme, ne ty. Ty budeš když tam přijde nějaký kotník, takže. Egoistický herec, který prostě za každou cenu si chce střihnout nějakou scénu, aby měl ten zážitek, tak ty ho učíneš, tak ho můžeš, ten to nedá. Můžeš ho jako, můžeš to posoudit a říct, že prostě ne, ale říkám, stalo se mi to jednou, když jsem fakt musel vyvolat něco takového, jinak vždycky ty lidi dají na tvůj úsudek a vlastně i ten herec byl hrozně fajn, s kterým jsme tohle to řešili, dával na náš úsudek, jenom to vlastně pro něj se zdálo absolutně nenebezpečný. Jo. Ale byl někde v nějaký větší věžce na lanku, byly tam prostě ostrý hrany nějaký, nemohli jsme dát právě ten B plán, to druhý safety pod, protože chtěli točit s kamerou zrovna pod ním, takže když by tam bylo nějaké pochybení techniky, tak v ten moment by to mohl být velký průšvih a nemohli jsme si to dovolit a proto se nakonec udělala takováhle domluva a nedovolili jsme mu to a udělal to za něj dubler. Něco jiného je právě pak, když je v jedné osobě hlavní herec a producent, třeba právě v případě Toma Cruise, tak tam může říkat, kdo chce, co chce, on řekne v pohodě, já si to jdu dělat. Díky. Počkejte, já se zeptám producenta. Producent říká, že můžu. Přesně tak, přesně. Tak ten u něj je to trošku něco jiného. No. Tak ten si stanovuje svoje pravidla, protože vlastně si to sám platí a celý schání na to peníze. Velo, volím si tebe. Já jsem sponzorem EasyCast, to víš? Já vím, protože jsi v tom obraze.